Suchá období během léta by měly stromy v Hradci Králové nyní lépe překonávat díky zavlažovacím vakům. Městské technické služby budou k vybraným dřevinám přikládat speciální pytle, ze kterých je bude voda pomalu zalévat až 9 hodin. Mně se to samozřejmě hrozně líbí, protože v současných několika posledních letech se potýkáme s nedostatkem vody a je vidět na městské zelení, především na těch mladých stromech nedávno vysazených, že jim to opravdu vadí, že jim voda chybí a tady toto je možnost, jak jim tu vodu, dejme tomu, kontinuálně zajistit. A když se na to podívám, tak ten vak v žádném případě nevypadá ani špatně. Je to docela pěkné řešení a hlavně řešení praktické. Všichni vnímáme, že v posledním období se všichni potýkáme se suchem. Sucho vidíme na všech možných, ve všech možných oblastech. Já jsem moc rád, že jsme mohli městu Hradec Králové nabídnout tuto službu, která spočívá v instalaci těchto vaků, které v podstatě mají za cíl kapenkovou závlahou řešit problém sucha stýkajících se vlastně z městské zeleně. V tuto chvíli počítáme s umístěním zhruba asi 30 těchto zavlažovacích vaků, pokud se ukáže nutnost, že jich bude potřeba více, tak samozřejmě jich dodáme více. Tak objem vaků, který jsou vlastně tady instalovaný, je 60 litrů, což by mělo vydržet na 9 hodin vlastně závlahy kapenkové a poté asi po týdnu se je vhodné vlastně objem vody doplňovat. Správce městské zeleně při výsadbě nových stromů již využívá granulát, který déle udrží vodu v okolí jejich kořenů. Mobilní zavlažovací vaky bude město používat jak u mladých, tak u starších a vzrostlejších stromů, které jsou náchylné na nedostatek vody. U výsadeb stromů z loňského podzima a z letošního jara už máme v kořenové zóně použit hydrogel, který vlastně slouží k tomu, že zadržuje vodu, ať už ze srážek nebo ze zálivky. A tyto zavlažovací vaky nám pomohou vlastně dostat tu vodu do té kořenové zóny, k tomu hydrogelu, tak, aby se mohl vlastně nasáknout a plnit svoji funkci. On vlastně má ten úkol, že zadržuje vodu v kořenové zóně, že ta voda neprotéká do spodních vrstev a déle se zdrží vlastně v tom místě, kde ta sazenice je. Ale v tomhle horkém období se nám vlastně začal tvořit jiný problém, že při zálivce se nám voda roztéká po povrchu, ten povrch je přesušený a vlastně nedaří se nám dostat k tomu hydrogelu tu vodu, aby ji mohla nasáknout. Takže tyto vaky by nám k tomu měly pomoci, protože tam ta voda prokapává pomalu během několika hodin a vlastně prokape v tom místě, prosákne se až do kořenů stromu.